Mluv. Zdar lidi, jmenuji se Oxe, no a jsem tu u našeho prvního videa z Garry's Modu. Natáčí to můj kámoš a taky můj spoluhráč Dreddy. Zdar. Tak jo, můžeme už jít na věc. Ale katy. Takže teďka, teda v prvním dnešním díle se naučíme, jak postavit pojízdnou vaničku. Takže máme tu připravenou vanu a auto. Je jedno, jaký si objekt vyberete, jich miliony. Můžete si vybrat jakýkoliv chcete. Takže jako první věc budeme potřebovat dostat tu vanu do toho auta, aby jsme mohli s ní jezdit. Takže budeme potřebovat no kolit k procházení, jakože David bude moct procházet různými předměty. Ano, něco jako noklip. Tady to je. V tady tomhle a v tady tomhle. Můžeš dál. Tak a tak. Dobře. Teďka tu vanu vecpeme, asi nějak takhle. Takhle to vypadá, asi. Prosím tě, trochu to pootoč, děkuji. Prostě, dobrý, počkej, pootočit. Ne, už se na to vykašli, to tak bude, to už je jedno. Naskočím. Počkej, ještě, no, jo. No, vidíš toho? Naskoč do toho a ukaž, ale nejezdí. Jo, dobrý, perfektní, že jo. Tak, Tak teďka budeme muset... weldnout, spoj to. Zviditelnit, aby tam byla vidět jenom ta vana. Ne, musíme to teďka spojit, aby to prostě to... Nejdřív ještě spojit, jo. Weld, je to tady, hnedka na začátku, a je to tady. Ano, vidíte všichni? Tak. A weld slouží k tomu, že vlastně ty ten objekt spojíš, prostě a už se nedá nějak rozložit, takže tak a tak. Jak už to máte naklikle, tak prostě vám to nepůjde takhle, takže vy si musíte najít ten bod, přesně takhle. Co děláš? Jsi normální? Jsi normální? Nevadí. Nic se neděje. Stop, nic nedělej, prosím tě. Ještě s tím něco uděláš. Dám to takhle. Ano. A teďka, co si najdeme, bude barva. Tak, render, tady si najdeme render a tady hnedka mělo by to být dolů. Tak, máme barvu, ano. A teďka si to, měli byste, nevím, každý to má nějak jinak. Já tady mám fialovou. Tak tady přejedete úplně a pojedete úplně dolů. Tak. A teďka co uděláte? Uděláte tady tohle. No a jak vidíte, auto zcela hotové. A můžete si ho vylepšit, můžete si tam udělat i dvě ty sedadla. Je to jen na vás. Děkujeme. Ahoj lidi, mě už možná znáte z minulých let's playerů, já jsem Grady a točím ještě s Oxem, který tu bohužel teďka není, a točím let's playery na Garry's Mod 11. Jsem nový, ještě upozorňuji, omlouvám se za malou grafiku, snažím se, aby se mi to co nejméně cekalo. A dneska si ukážeme, jak pohybovat zelenama nahoru a dolů. Takže tak tady to mám ukázané, jak by to mělo vypadat. Já jsem si vybral kostky, můžete si vybrat, jaký objekt budete chtít. Takže, aby jsme to viděli, takže 5 je navrch, jo, 5 je navrch, je to dobré využít i na výtah nebo na nějaké jiné věci. 9 je dolů. Tak, a teďka si uděláme první krok. Já už si tady dám takový malý blok, tady taky. Jeden dám navrch, třeba tak, to je jedno, tak, no a druhý tak zůstane trošku posunout, tak. A najdeme si tady hnedka na začátku winch, to je tady. A trošku vám to vysvětlím, k čemu je tady všechno tohle. Takže, tady tohle je numpad, to znáte úplně všichni, myslím. A tady to nepřečtu anglicky, protože angličtina mi moc nejde, přiznám se.
to prostě increase range nebo nějak tak. A je to dolů. Už tady ukážu, tak má, jestli má pravdu. No tak. No. Jo. 8 je dolů a 5 je nahoru. To si tady můžete navolit sami. Já si to navolím tak. A tak. Tady tohle. Tohle je rychlost, jak to půjde dolů. Takže dám si to všechno naplno. A tady tohle je rychlost, jak to půjde dolů. A tohle je, jak to bude velký. Já si to dám třeba tak. A potom se podíváte, jaký je rozdíl. Tady si navolíte, jaké to budete chtít. Tak dáme to třeba tak. Ne, dáme pořád lano. Tak. Teďka, co uděláme? Tak, si tak ukážeme. Můžete si to dát na jaký chcete, třeba na roh to lano, nebo tady. A je dobré začínat středem. Označí se vám jeden bod, označí se vám druhý bod. Tak vidíte, jaká je tloušťka, když se podíváte, jaká je rozdílná tloušťka. A teďka dáme 1 dolů, 7 nahoru. Vidíte, jaká je rychlost? Ježišmarja, to jsem nepotřeboval. Tak to je konec dnešního let's playu. Zatím ahoj.